A řeknu to, že jsem nečekal, že tento 3. březnový den 24, že bude tak náročný tady. Já jsem přišel pouze podívat tady na stav stolů, které se konečně spod ledu dostaly tady do jarní kondice. Podobně jako vlastně i občané lidi sportovci, kteří tady přišli. A tady já pana zrovna znám, je tady blízký soused Splitskové ulice. A ten tady má ten ping-pong opravdu v ruce a nešlo, než si s ním pár míčů nedat. Ale on je neúnavný, já už jsem unavený. Ještě můžete? Můžete. Já taky, tak dáme si ještě pár koulí. To je neuvěřitelný tohle prostě. To spadne sem Hans a chová se tak normální odraz ze stolu, to je boží. Až budete chtít, až my se tykáme, já to řeknu, no, až budeš tím pauzu, řekni si. Já ji vždycky vezmu. Tahle série se také povedla, protože navzdory blížícímu se západu a chladu, protože v chladu potahy, které jsou softové, netočí, to je můj případ samozřejmě. Pán má tzv. Materiál, tam to točí krásně. Vlastně netočí to vůbec, ale je to potřeba jako to chápat. Když přijdete takhle na podzim, respektive na podzim dřív, nebo takhle z jara, tak pochopíte, že když to je tady chladný kolem nás, že to moc netáhne, ale míčů to moc nevadí a my si dáme 3. rundu. Jakoby tam byl? Jo, hezky, hezky. A to vůbec nevidíme, vůbec nevidíme. Zima je. Au, a bolí to ke všemu. Budu samá modřinat, jo. Tečeme nudle, ale nikomu to neříkejme. Jak říkali ve středověku, nosočisto plena, tady tohle. Děkuji mému sponzoru. Ubrouskárna, Jevany, nebo co to je, dobře. Ty bílí jsou líp vidět, ty špinaví jsou hůř vidět, to logicky vyplývá. Nicméně je 17:38 a až se nám šoupne čas, tak budeme tady o hodinku mít díl světlo, což je důležitý. No. Ale počkáme si, to 14 dní ještě. On mi hraje do strany ten člověk. A do boku. To bylo do rendíku, hezky, hezky. No to byla výměna století, doufám, že ji kameraman má, protože ta už se jen tak nezopakuje. Do konce volebního období, určitě ne. Vy na radnici, chtěl bychom tady výřivý vany, protože ono jako takhle tady nemít si víceméně kam ani lehnout, takhle mezi setama, tak si myslím, že by to všem prospěl tady si trošku povířit, zase vylézt, sebrat míčky a pokračovat ve hře zvané stolní tenis ve vnitrobloku Kosmická. Hezky. Jako za mladá. Hezky. Prstem hraju často. Bohužel nerad, ale často.
hezky, hezky. Top spin, ještě jednou. Pozor. Pozor. Kamilo, prosím tě, pozor. No. Přitvrzve. Jak jsem levák, tak jsem hrál ty praboruký šajte dobře. Tady na tom stole přibyl kosoštverec. Úplně hloupoučkej. Jo, no. Tohle sto. A tady nějaký první pokus. Ten člověk sem přišel a první, co udělal, nakreslil tohle. Říkal si, to je hezký, to se mi povedlo. A pak si řekl, že to je... Že to je hodně moc oblí, tak se přesunul sem na volné místo a udělal tady pokus o kosoštverec. Podle mě ani neví, co to je, ale nakreslil to, protože to kamarádi kreslí při hodně matiky, v geometrii úplně stejně, že? Akorát tady bez tohle z toho zhrazení, tady co to je, no. Tak jsme se zasmáli. Dáme ještě jednu sérii a uvidíme. Jednu sérii. Jo. Bylo šrabí, no. Promiň. Šel by, možná by šel, ona ta sítka je taková nespolupracující, ale občas to odrazí. To byla zbabilá hrna, promiň. Není horko, že ne? Těžké. Ping-pong je velice tichý sport i v tomto vnitrobloku, ale babičky se na nás tady dívaly a to nebylo tím, že by je rušil zvuk míčku, ale protože my jsme tady s panem kolegou hekali a každý hekáme takový jako svojí, řekněme, jako v rámci své věkové kategorie, čili já jako výš a pán trošku jakoby hloubš a to vlastně tady, když jsou ty lidi doma, tak je zajímá, co se to vlastně venku děje. A pak se podívá u ví dva borce, tak potom to nejde jako zavřít a nekoukat se, takže všechny zdravíme, ale úderem míčku to není. A chci říct si, že tady ještě je místo pro dva pingpongové stoly. Tamhle za mnou. A když pán Bůh dá a radnice dá, tak by se dali sem ty dva pingpongové stoly pořídit. Zatím tu nejsou, protože nemáme na nic peníze. A ten stůl nestojí zase v rámci těch 100 milionů, co městská část rozpočet má, tak nestojí vlastně vůbec nic. Je to pakatel. Ale rok 24 se rozjíždí, přichází krásné jaro. Doufejme, že pingpongové sportovní jaro. A tady pan občan je toho důkazem, že mezi námi v těch tady, jak říkal Havel, králíkárnách, jsou ty sportovně mladí jedinci, kteří tomu sportu holdují. A jak říkám já, dokud sportujeme a hýbeme se, tak žijeme. Tak to si myslím je. A ještě taková důležitá technická věc. Když jsem sem přišel, tak ty stoly tady byly obsazeny. Tady bylo bokem asi 5 nebo 6 lidí, možná jenom 4, ale čekali jsme tady 15 minut, než jsme si tady s kolegou vlastně mohli plácnout, protože tady ty maminky a ty děti prostě normálně obsadili. Ale to je dobře. Choďte, protože ping-pong kosmická přesně tady z tohoto důvodu vzniknul. Abyste se mohli všechny generace a všechna pohlaví, minimálně dvoje teda, nebo jedny, chodit a sportovat samozřejmě. Koukám se na kolegu. Kdyby si chtěl bez poznání tváře říct něco národu tadyhle, i na kolega je sportovec s tělem i duší, my se známe ze soutěže. Co bys takhle řekl těm lidem třeba na tom Jižáku tady, nebo myslíš si, že sport je dobrý? Je výborný. Je výborný ten sport, já se taky myslím, určitě. Výborný, jo. Já jsem pro, aby sem lidi chodili. Já říkám, ženský, tady budou sedět, oni budou brptat a děti tady budou hrát na stole. Jestli ženský, tak já taky určitě přijdu. Taková jenom taková věc, jak vlastně na Jižáku je odevšať vidět všude. Já chodím tamhle po Pavlači, tam po té modré lávce a vždycky sem koukám, jak ty stoly jsou obsazeny. A prosím vás, jestli to slyší zjímeme někdo, tak tento stůl je pořád trošku ještě šikmo, tak nám prosím vás pomožte ho srovnat, aby byl trošku rovný. A jinak máme tady nové ledové lampy, nesvítí úplně jakoby na ty stoly, takže se tady jako večer hrát také nedá, nebo stále nedá, ale zároveň je to lepší tady výrazně. A tam z toho mostíku je vidět, až půjdete kolem
kolem pochodí zóny H, jenom přímo skrz ní, tak se podívejte sem na Ping-pong Kosmická, jestli tu někdo je, a když tak se přidejte, protože samozřejmě nemusíte mít pálky, nemusíte mít míčky, a jak jsem slíbil, už tady vlastně Mikuláš, tak v prosinci, tak do těch banda si tady pod stoly, vám ty míčky a ty pálky vám je předáme, nebo vám je tu zanecháme, a vy se můžete půjčit, zahrát si s nima, vrátíte zpátky, pokud možno je neodnášet a nezničit je, protože to slouží všem, to je takovej erár tady. A myslím, že jsou lidé mezi vámi, kteří to ocení, kteří by rádi si ten ping-pong zahráli, ale nemají třeba s čím. A oni ty potahy ničej, tady byly krásnový. Ničej. Já už jsem se díval posledně, už jsem v práci nějaký potahy, jak se říká, vyšounil, zkusíme tam nalepit, mám i lepidlo, tak to nějak by zrestaurujeme. I dřívko díval jsem se, že ulomený, držátko na jedné páce, ale to se všechno srovná, protože první takový křtění v roce 24 ping-pongu se povedlo. Tady dva tři se vykadili a já s tím držátkem jsem to nabral. No, kde jsem to někam... I s držátkem. Ne, takže držátko jsem dal tam dovnitř. Držátko dala zpátky. Ale vyčistil jsem to o trávu. No, to stačí o trávu, to je čistá tráva, to je v pořádku. Takže jak je vidět, tak to slouží tady. To neznamená, abyste lámali držátka, aby bylo s čím uklízet jako psí hovínka, to ne. Každopádně ten ping-pong tady má takový i vlastně příběhy bokem, a to je právě to hezký, že nejde o ten sport čistě, ale o tu celou komunitu, potažmo kulturu. Pane kolego, děkuji, moc, jste úplně úžasný naprosto. Já ani nemusím kolegovi volat, on tady je pořád. Já si prostě seberu, přijdu a on tu je. Jo, to je úplně úžasný. Míčky má, sběrač má. Ještě poslední věc, slyšel jsem, že si tady nějakou mládež instruoval. No, já tady... Vlastně, aha. Ale když tady jde manželka s tím dětskem a oni to neumějí, jo. Ale tak já mám vždycky tu hru normálně. Takhle, no, tak jim píkám, víš jenom. Jo, takzvaný zásobník. Ale a oni... Hned to jako... A prosím tě, ty bys mi hodil takový krátký zásobník ještě tady. No hodně. Tak jo, tak já se budu mučky. Kam to chceš na svoje na mrtě? Můžu sami někam, a já půjdu přesně tak proti kameře, výborně. A půjde to rychle, jo? Jedem. Hop, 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 hop. Ježišmarja, hop, hop. No, to je paráda. To je ono, no. Hop, hop, hop. To je paráda. To je paráda. Takhle se to hraje, no. To je ono. Hezký. Zásobník je z tohoto rendlíku, je to akorát tak, pro vy, co začínáte, akorát tak asi 12-15 míčků. Já to zvládl, já jsem trénovaný. Takže i vám doporučuju vzít si ešus po tatínkovi z vojny, naplnit si míčkama. Zkus to na zásobník, já to taky bouchnu. No to je ono. A poslední. Je to tam. Až už prázdný, jdeme domů. Tréninková jednotka za námi. Jižák pomaličko usíná. My se vypravíme do svých domovů, kde si ještě na posled z ping-pongu střebáme, nejlépe na Facebooku, naše dnešní zážitky. Tak jo, to je všechno. Loučím se s ping-pong Kosmická, farmačka Martin a kolega Š. Odchovanec, trenér, v podstatě účastník, frekventant ping-pongu Elizy Brandlova. Tak to je ono. Tak, ještě jedna věc důležitá tady na ping-pongu Kosmická. Lehce po šesté se rozsvítily zde nové ledové lampy a jsem velice překvapen, protože to vypadá takové vlastně jakoby letiště. Normálně tady je krásně vidět úplně všechno a troufám si říci, že se nechá i takhle za tohoto světla umělého, ten míček prostě je vidět, že se nechá tady normálně, nechá se tady normálně hrát. Takže někdo vyzkoušíme určitě, takhle po klekání, až se rozsvítí, že půjdeme si sem zahrát někoho 100% k tomu seženu, abychom vám ukázali, že tady to prostě na Jižáku žije, i když svítí tady hlenc lampy, nikoliv Petr Lejové. Tak jo, sportu zdar!